Takže dobrý večer, já vítám všechny u svého 6. videa, moje jméno je Simpler a já jsem teda odhodlaný pokračovat v tom, co jsme dneska začali. Jenom si tady musím trošku upravit, sakra práce. A my jsme se naposledy bavili o tom, že se vydáme buď to do vinného sklípku, nebo do studovny a pak je tam ještě pokoj pro hosty, myslím. Jak řekl teda pravdu, ani do jednoho se mi nechce moc. Takže se vydáme na nějakou tu akci. Takže my jsme skončili naposledy tady v té zadní místnosti a já bych teda napřed se podíval sem, pardon, tak jsem tady zpátky po menší kontrole mýho systému, jestli hraju na tu správnou obtížnost, spíš teda na správnou výkonnost počítače. A my tedy půjdeme asi na to nejhorší místo, který tady může být. A tím se stává sklad. Je docela vtipný to hrát takhle potně, ale to nedělám. Jedu. Dnes snad jenom další sen, pomyslel si a zařval z plných plic. Docela hezká ta myšlenka. Tak. A my se ocitáme na nejhorším místě, který se mohlo tady vyskytnout. Ano. Mám trošičku bobky, ale já se s tím nějak srovnám. Ta tma ve skladišti zvláštní a nepřirozená. Takže my si napřed vezmeme křesadlo. Ano. Rozsvítíme si. Tak. Je tady něco zajímavého, co by mě mohlo zajímat? Tady ne. Tady taky ne. 2 křesadla. Část vrtačky. Do piči. Máme tady první střel se zombím. Měl by rychle zmizet, protože já přicházím o rozum. A to se mi ani trochu nelíbí. Běž pryč. Furt tam je, ty vole.
Já si myslím, že mě nějak ani nezastrašuje ten pohled na ně, jako když se na ně podívám, ale hrozně mě zastrašuje, když za mnou běží a teďka takový ten hrozně pisklavý pískot, nebo jak bych to řekl, prostě do těch uších, je to hrozně nepříjemný. Opravdu bych se z toho posral. Takže my jdeme do sorry, jdeme do nářadí, jo. Dobrá. Tak. My tady máme jednu část vrtačky. To by mohlo znamenat, že bychom mohli najít i ostatní části. Že? Podíváme se na koutky. Ventil zarezl. Já se nebojím. Pojď na mě. Furt je tady někdo. Furt tam někdo mluví, ty vole. Jedna část vrtačky. Takhle tu vrtačku dohromady nedám, nejdřív musíme najít všechny její části. Tak. Ještě nějakou tu část vrtačky najdeme. Napřed si teda tady odskočíme pro křesadlo a ještě jedno křesadlo. Hopla. Do prdele. Vem si ho. Tak. Dobrý. Máme obě dvě křesadla, vezme si hoblík. Elegance. Oh je, málem jsem ho hodil do šuplíku. Tak, nic. Já zhasnu světlo. Ono přece jenom větně se líp skrývá. Tady to bude asi ta samá písnička, jak bych si tak tipnul. Ano. Tak. Máme tady další místnost. Já si za sebou zavřu dveře. Ty vole, protože já se všem musím mlátit. Jo. Křesadlo. Tak, ty to zkusíme zkombinovat. Máme malou tesařskou vrtačku. Já sice obdivuji jako názor vývojáře s tím, že velmi doporučuje hrát ve tmě se stlumenými světly a se splnými zvuky a takovýhle, ale mně se to moc nelíbí. No nic. Takže bude první nádobu. Máme částečně naplněnou nádobu. Já už vidím rozmazaně, já už si radši rozsvítím, ty vole. Tady máme druhý sud. Tak ho naplníme. Víš ty co, tak mě přestaň jak lidi, si to vylítně na mě rovnou, ne, ty vole. Ať si o mě myslíte, co chcete, musím říct, že tahle část hry je asi nejspíš nejhorší, páč. Ze začátku je to vždycky o nervy a potom už vám je to nějak jedno, jak se ohrajete, tak už se toho nějak ani nebojíte. Když ze začátku připravil jsem pro tebe ty výbušniny, které jsi chtěl. Ano. Toto je Agripová výbušnina, kterou jsme potřebovali udělat. Tak. To už natáčím jakou dobu, jo.
krávo. No tak teď jsem myslel... Dobrý, dobrý. Mně tady není dobře, lidi, mně tady není moc dobře. Sorry man, já si prostě musím rozsvítit. Tak já bych se tady rozloučil u toho závalu, který vede na strojní součástky. Doufám, že se vám to video aspoň trochu líbilo. Může potěšit like, konkrétně i dislike, popřípadě nějaký ten koment. Díky moc za slídnutí a snad zase teda někdy. Nebudu říkat kdy, znáte mě. A zatím teda čus.